Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím od mého dalšího videa. My se s Lenkou právě nacházíme v Lisabonu a máme za sebou asi 12-denní trek zvaný Fisherman's Trail, což je jeden z nejkrásnějších pobřežních trailů světa. Nachází se tady na pobřeží Portugalska, takže vy se pohodlně usekte a začínáme. A tím, že tady bylo nějaký zvíře. Cože? My jsme na pláži a jdem do vody. Bude to ledový jak blázen. Tady dneska spíme. Tak tady to je jasný. Tamhle se připojili další tři pesaní a jdou s náma už tak třeba půl kiláku možná. Jednou jsou tady u nás nasáčkovaný. Jako po tolika telefonátech si připadáte už jako bezmocník.